Ahoj! Takže ahojte, já vás vítám u tohoto videa. A v dnešním videu už vidíte tam obrázek, ano, je to další obrázek do soutěže pro LPS Hanu. LPS Hanu, snad se ti tento obrázek bude líbit a myslím si, že už bych vám mohla ukázat. Co vy na to? Tak odstoupím. Fajn, tak ne. Takže takhle vypadá teda obrázek. Asi si říkáte, proč má každé oko jiný. A mě napadlo, že by jako byl takový zvláštní s jedním okem a s jedním okem prostě normálním a s jedním prostě jiným. Tak prostě jsem to tak udělala, tak snad ti to nevadilo posaháno, takže tak. Obrázek do soutěže pro LPS Hanu. Tak jsem si ti LPS Hanu tento obrázek líbí. Nechci zase zaostřit, dobrý. No tak jsem si ti tento obrázek teda líbí. A já bych se s váma asi už loučila a LPS Fajlo se váma loučí a ahoj. Já mávám. Ahoj.